Opakování strana 15 před třetím cvičením je rámeček, na který se podíváme. Tak, co tady máme zajímavého? Pokud číslo násobíme nulou, výsledek je nula. Takže tady 0 krát 0, 1 x 0 a dál a dál a stále výsledek 0. Fajn. To si lehce budu pamatovat. A tady je ještě něco. Dělit nulou nelze. Čili cože to nelze? Takže budu mít číslo 6 a to chci vydělit nulou a to tedy nelze. Takže tohle nelze. Bezva to si budu taky pamatovat a ten rámeček se mi určitě bude hodit ve třetím cvičení. Přečteme si zadání. Doplňte do tabulek chybějící údaje. Takže fajn, jdeme na to. Činitel, činitel, součin, dělenec, dělitel, podíl. Aha, tak tady musím se nejdřív zamyslet, o jaké početní operace jde. Činitel, činitel, součin. Aha, už si vzpomínám, to je násobení. A dělenec, dělitel, podíl. Ano, tady už ta ty názvy mě napověděly, že jde o dělení. Tak, činitel, činitel, součin, tak to je jasné. Sedm je první číslo. Či... Činitel krát 0. Aha, a to bylo v té tabulce. 7 krát 0 rovná se 0. Doplníme do tabulky. Tak, chybí nám tady první činitel krát druhý činitel je 1, rovná se 9. Takže, jak si pomůžeme? Když vydělíme odzadu 9 děleno 1, rovná se 9. Aha, ono to tak vychází. 9 krát 1 rovná se 9. Tak, tady nám chybí druhý činitel, takže 3 krát chybějící druhý činitel rovná se 30, znova nám pomůže dělení, 30 děleno 3 rovná se 10, ano, 3 krát 10 rovná se 30, D je násobení jako sloupeček A a pozor, násobíme tady nulou, takže už víte, že Jasný, bude tam nula. Tak, druhý, druhá tabulka. Dělenec dělitel. Takže 0 je dělenec dělený třemi. Není tady to, co nemáme dělat. Ne, tady dělíme třema, ne nulou. Takže tenhle ten příklad počítat můžeme. A 0 děleno třemi to se rovná 0. Tak, doplníme podíl. Tak, tady nám chybí dělenec, děleno, dělitel rovná se 10. Takže tady u toho nám násobení pomůže. Takže 10 x 10 rovná se 100. Aha, 100 děleno 10 rovná se 10. Tak a ještě sloupeče G. Dělence zde máme. Děleno Dělitel chybí, rovná se podíl 1, no takže tady si musí dělení pomo pomoct samo, ale to je jednoduché. Jedna děleno jednou rovná se 1, protože jednou krát 1 rovná se 1. Přesto všechno, že si myslím, že je to dobře, se na řešení podívám. Tak, rychle jsem se podíval a je to tak. Takže prosím vás, když doplňujete tabulku, uvědomte si vždycky, co vám tam chybí, co vám může pomoci, dopočítejte a určitě to budete mít dobře.